Nyní si ukážeme, jak pracovat dále s dokumentem, který vytvoříme, jako poskytnout dalším čtenářům, případně spolupracovníkům. Toto je velká výhoda dokumentů online, kdy můžeme dokument nasdílet a potom na něm společně pracovat s více uživateli. Nabídka sdílení je zde. Po zmáčení tlačítka sdílet nám ukáže takové okno, kde v horním řádku máme webovou adresu daného dokumentu, kterou při skopírování můžeme použít na odkázání na daný dokument. Zde máme okno, kde vidíme, kdo v současné době má k dokumentu přístup. Výchozí situace je, že dokument je soukromý a přistupovat pouze mohou uživatelé níže uvedení, což jsme v aktuální situace pouze my jako vlastník. Pokud chceme tuto situaci nějak změnit, můžeme v nabídce změnit, zvolit jiný typ sdílení, například veřejně dostupné na webu, potom se tento dokument stává naprosto veřejným pro čtenáře, nikdo ovšem do něj nemůže zasahovat. Případně uživatele, kterým přímo pošleme odkaz, nebo pouze uživatele v naší doméně Základní škola Divišov, nebo zase uživatele Základní školy Divišov, kterým pošleme odkaz, anebo v výchozím stavu je teda dokument soukromý. Pokud změníme nějakou variantu, zvolíme uložit. Pokud chceme do dokumentu pozvat dalšího uživatele, případně skupiny uživatelů, můžeme zde v poli přidat uživatele, zadat e-mailovou adresu nebo volného uživatele. Takže pokud budete práce posílat nějaké kontrole, zadáme adresu longa @divisov.cz a tady můžeme zvolit úroveň oprávnění k tomu dokumentu. Nejvyšší může upravovat, uživatel může provádět veškeré změny v dokumentu, může přidávat pouze komentáře, může dokument zhlédnout a okomentovat nebo pouze prohlížet. Zvolíme může upravovat. Doporučuji ještě mít zaškrtnout odeslat lidem oznámení e-mailem, kde můžeme ještě přidat nějakou zprávu, kterou chceme sdělit k tomuto dokumentu. Vhodné je i nechat si poslat na aktuální účet daný dokument, odkaz na daný dokument, abychom měli jistotu, že dokument jsme skutečně nasdíleli podle potřeby. A dáme sdílet, uložit. Vidíte, pokud bychom chtěli ještě nyní změnit oprávnění, můžeme rovnou zde. Je také volba změnit vlastníka toho dokumentu, což moc nedoporučuji. Je to případ, kde teda máte naprostou důvěru toho člověka a nechcete dále třeba mít ten dokument na starosti. Případně můžete úplně vymazat toho člověka, toho uživatele k přístupu k tomuto dokumentu. Po nasdílení takového dokumentu se danému uživateli přijde e-mailová zpráva s odkazem na tento dokument a potom již může podle stanoveného oprávnění s tímto dokumentem nakládat.